Čau koblížci, dneska vás vezmu na prohlídku kolejí Univerzity Cambridge a na projížďku po lodičkách na skvělé řece Kam. Tak pojďme na to. Teď den 2, jo. Jsme tady v Cambridge, nebo spíš teď jdeme do Cambridge, takže to je nějaká prestižní škola prej. Je to tam dobrý, univerzita to je, jo, a teď tady jdeme na nějaký hajzly, jo, jsme tady někde u těch hajzlů, tamhle nějaká zahrada, cyklista. A takhle to tady zatím jako vypadá, jo. Takže lidi, teď jsem postnul své úplně první video. Takže mám na to mega dobrý ohlasy, koukaj na to osmáci prostě všude, koukaj na to deváťáci, poslal jsem to na Instagram, na Snap, takže doufám, že takhle to půjde furt. Doufám, že budu držet tu tvorbu těch videí pro vás a že vás prostě nesklamu. Já to natáčím, jsem youtuber, kámo už. A už mě tady prostě všichni znají, jsem prostě známý a takhle je to dobře. A chci pro vás prostě dělat tu tvorbu. Lajkujte, sdílejte, komentujte, promiň Kubo, odebírejte je. Takže díky za všechno. Můj kanál je Global Richie, jo. Já tam jako dělám taky celkem teda vlogicky. Potom tam mluvím o politicích, jo, trošku tam pomluvám. A myslím si, že by se to mohlo odebírat, protože teďka připravuju sérii, kdy budu prozkoumávat opuštěné stavby. Teď jsme tady měli takový střih jako od Šimona, který měl rozhovor s Rýšou, takže doufám, že se vám to líbilo. Jo, takže lidi, teď jsme tady, ahoj. Teď jsme tady u nějaký té katedrály, nebo co to je. Tady to můžete vidět, jo. Je tam kaple, velká kaple tam je. Bohužel to je zavřené pro návštěvy, takže to bohužel neuvidíte, to mi je velmi líto. Tady prodávají lidi kůži. Hello. Yeah, here is my friend. Cow is here. Yeah. Tamhle nahoře můžeme vidět vité tuf, jakože někdo tav. Jo. Doufám, že už konečně budu ve videu. Jo, uvidím, Maru. Jestli nebudeš mluvit prostě, tak jo. To doufám. Ahoj koblížci. To je můj pozdrav. Tak promiň, tak ahoj berušky a krokodýlci. Něco víc? Líbí se nám tady. Spolu to užíváme. Nějaká další kapla hned mimochodem za náma. Jo. Nevím jaká, ale je tady určitě. Pozdravuji všechny, co se na tohle video budou koukat. Tak, teď jsme tady na nějakém náměstí, tady za mnou je můj kamarád. Ahoj, jak se máš? Tady za mnou je nějaká paní. Je to tady docela hezký. Skateboardiáci tady. Tamhle další skateboardiák za mnou. Je tady do skateboardiáků. Teď tady máme nějakou prohlídku. Co to je, paní učitelko, tohle? Největší kolej v Cambridge. King's College, největší kolej v Cambridge. Tady to můžete takhle vidět. Je to fakt krásné, je tady docela dost lidí. Tady Vietnamka se fotí, jo. Je tady dost lidí. Krásné to tu je. Tamhle vzadu můžeme vidět nějakou věž, tady je ta King's College. Je to tady fakt hezký, líbí se nám to. Největší a nejdražší kolej mi tady přichází do sluchátka, jo, a tak to je, no. Takže ahoj. Tak teď jdeme momentálně dovnitř, už tady na mě jdou paparaci, jo, teď tady náš průvodce to tady vyřizuje. Už tady se domluvá s tou Číňankou, jo. Těším se dovnitř, doufám, že tam budu mít jídlo, mám hlad docela, jo, a to je asi všechno, ozvu se zavnitř, jo, čau. Nesmím tady mluvit, protože nesmí se tady natáčet. Počkej, nesmí se tady natáčet, ale je to tady extrémně hezký. Jo, koukejte na to. Wow. Nesmí se tady natáčet, ale já natáčím. Koukejte, jak jsem hustý. Tak, jsem tady hustý, Wow. Jdu takhle. Takže lidi, teď jsem jako přemýšlel dost a potřebuji se zeptat vás jako a doufám, že mi napíšete komentář.
jaký brejle mám nosit, jestli tyhle ty černý, anebo ty, co jsem měl na prvním videu, ty barevný. Jo, potřebuji od vás fakt pomoc, nevím, který jako mám nosit. Já vím, že se tady nesmí natáčet. Ale a proto si vás takhle všechno natočím. Tady je zase můj gang, jako vždycky. Čau. Hodně agresivní to tady je. Hodně židličky, tady se asi modláš. Jo. Já bych to tady posprayoval. Úplně wow. Ježíš. No, tady je zase nějaká místnost velká. To vypadá jak z Harryho Pottera tady úplně. Úplně koukejte na to. Wow. Harry Potter úplně. Vidíte, tady sedíme jak geušci, nevím, na co čekáme jako. Ahoj. No, já v pohodě. Takhle? Ty jsi ukázala tohle? Já mluvám takhle. Aha, no. Takže tady je Kája. A tady za mnou Šimon. Tady je Dan. Kája nezamávala. Tak doufám, že jsi šťastná, Kájo. Nevím, na co čekáme. Nevím. Paní učitelko, na co čekáme? Aha, tak já nevím, proč sedíme. Tak jen tak sedíme, protože jsme líní prasata, tak ahoj. Takže lidi, teď jsme tady někde venku. Je to tady docela hezký, tady to mají neposekaný, kde bydlej to? Tamhle asi bydlej, nebo něco takového tady je. Takhle to vypadá, tady je Kuba, nějaká rekonstrukce se tady provádí. Jo. Docela hezký, not bad, not bad. Nevíš, proč to mají neposekaný? Kvůli tomu, aby jim to tady rostlo, vole. Ču na to. Co to tady mají? To je úplně dick. Kámo. Wow. Jo. Koukej tam právě na těch lodičkách. To taky poplujeme potom. To doufám. Prej potom poplujeme na nějaký lodičce, tak z toho taky bude samozřejmě. A víš, jak se to řeka tady? Nevím, jak se jmenuje. Kam? Kam? Ježíš. Kam prostě? Pádem po kamu. Jo. Tak tohle je moc nádherné. Ale umíš. Ju. Já jsem Marko Smatový, vole, šlapala do pokoju a opět. Pak prepáre taky potí. Moc krásný. Se tady někde vlečí, vole. Tam já nemám brejle. Tamhle za mnou jde Terka. Terka s Kájou. Maru. Já se tady taky posadím. Cože mám? Kaštíky. Jo, kaštíky ve vlasech. Ve stylu. Jo. Tak jo, to je asi všechno zatím. Čau. Takže lidi, teď jsme se tam na nějaký tý lavičce, jo. Podle mě z toho budou jako moc krásné fotky. Tady za mnou je klasický můj gang, tady naproti mě jde ta paní učitelka, co se mě včera chodila. Dobrý den. Pozdravte, ježíš. Jak to zdravila? No a každopádně tady za mnou je nějaká ta řeka, na který se plavá, jo. Koukejte na ně úplně, jak si jedou. Wow. No, tady můj gang to zase zdržuje, ty volá. Zase píp. Ach jo. Já se to musím odnaučit lidi. Ahoj. Teď jsme tady na nějakém mostě. Jo, je tady fakt jako hodně těch šikmo-okých takzvaně, jak to říct, aby nerozuměli. Jo. Flusnul bych na ně. Tak tam nedoflusnu asi. Tak tam flusni ty. Tady je ten velký youtuber, který prostě od kterého se to učím. Nechci, děkuji moc. Od kterého se to prostě všechno učím. A kámo, prostě díky Ríšo za všechno. Za chvíli mě přežena. Ne, to se nestane. A jestli jo, tak tě budu zvát do videí, Ríšo. Takže lidi, teď to tady někde tady kempíme, tady u nějaký brány. Jo, zase klasicky. Těmhle lidma, jo. Tady je nějaká zahrádka zase. Koukejte na to. Takže lidi, teď tady jdeme z nějaký tý
kaple, nebo co to bylo, kde jsme to byli. Tak jsme byli na nějaký kolej, mají tam mega jako, jo, tak 33. jsem teď dostal ponaučeno. Mají tam mega hezkou zahradu, extrémně velký to mají, trávníky. Nesmí na to šlapat, tak nevím jako k čemu to je. Teď jdeme na nějaký ty lodičky, někam poplaveme, poplujeme, jo. A to je zatím asi všechno, jo, takže tak. Takhle to tady vypadá pěkně, jo. Takže tak, no. Wow! Takže lidi, teď jsme tady u lodiček, tam nám vypráví něco, co někoho nezajímá. A je to tady fakt jako hustý, jo, lidi všichni úplně ho poslouchají, ale neposlouchají, nikoho to nezajímá, jo. A tady Kubu máme, jo, paní učitelka tady je. Tady to je docela hezký, jo. Takže lidi, teď jsme se tady rozdělili do skupinek po Ježiši, dobrý den. Teď jsme se tady rozdělili do skupinek po 12, jako plus jedna učitelka, že jo. Tady se mnou bude ten driver, doufám, protože se ho zeptáte, jestli mi to půjčí, tenhle pekostroj. Tady vedle mě taky někdo přijel, čau. Lidi, teď jsem zjistil, že se to pozastavilo, strašně mě to nasralo. Tohle nebude vypípnutý, protože mě to fakt jako naštvalo. Takže jedu znova, jo. Tady máme, rozdělili jsme se do skupinek po 11. Jo, tak mě natoč. Rozdělili jsme se do skupinek po 11. Plus učitelka, že jo, a za driver. Ty vole bouračka. Ježiš, ahoj. Hello. Sorry guys. It's okay. It's okay. Dělej nastup do té lodě, Pepo. Nastup do té lodě. Hey. Hello. Pepo, zdravě. Takže, hello bro. Tady je úplně agresivní, tady je úplně cestovní, ano, vytížené to tu je. Teď tady předjíždíme loď paní učitelky, která se dá. Vlastně nesmíme, jsme vody. No, my jsme mohli Tam vody, jo. Ale jak je předjíždí? Chytím mu to. Už je. Kam to na mě? Ahoj. Ježíš. Už jsme skoro předjeli. Dělej vystříkni na Ježíš. OK, bro. My to má prostě bar. A jo, čemu to na to? Je dobrý. Bro má pojezdný. Takže já úplně pojezdli. Havle, jdi se. Ale bouračka bude. Bouračka. Skočím tam. Kubo, zjebal tě úplně. Takže koblížci, mega děkuju, že jste dokoukali video až sem. Sdílejte, lajkujte a odebírejte, prosím. Jste nejlepší, děkuju, čau.